Dámy a pánové, a vítejte u dalšího videjka. Dneska tady pro vás mám rumory kolem filmu Wonder Woman 3. Protože už je to asi pár dní, co se vyrojila zpráva, že ve Wonder Woman 3 se má objevit Aquaman a že má dojít mezi jakousi potyčkou či konfliktu mezi Temiskrou a Atlantidou. To, co se teď přečtu, je ze stránky DC Extended Universe.cz, abych vás samozřejmě uvěděl, kdo je, a zdrojem informace je That Hashtag Show. Aquaman bude ve filmu Wonder Woman 3. Děj bude zasazen do současnosti, tentokrát bez Steva Trevora, a Asteria vyhledá Dianu, aby jí pomohla najít Ariona. Ten je popisován jako antický hrdina, který zešilel a přivedl Temiskyru a Atlantidu do konfliktu. Bull Beetle se možná objeví filmu a Diana povede Amazonky. Já vám nevím, ale když jsem tady tuhle zprávu četl, tak jsem nevěřil vlastním očím. Protože po extrémně dlouhé době vidíme nějakou větší nebo nějaké větší propojení mezi filmama v DCEU, protože doteďkom jsme měli jenom buď samostatné filmy nebo pokračování, ve kterém se ale neobjevil nikdo z jiných filmů. Jo, a tady tohle působí najednou úplně jinak, úplně ve mně Wonder Woman 3 úplně spustila nějaký prostě potenciál, že by to mohlo být, že by to mohlo být dobrý. Že by to nedopadlo tak hrozně jak 84, i když ano, opět to režiruje Patty. Ale já myslím, že jako kdyby tohle fakt byl plot Wonder Woman 3, tak já bych jí věřil. Mě jde hlavně o to, že konečně se snažou nějak ty filmy propojovat. Jo, aby to mělo nějakou návaznost, nějaký smysl hlavně. Jo, protože si upřímně myslím, že že celkové DCEU nikam nejde. Jo, nemá nic naplánovaný, že Warneri tam prostě hází ty filmy úplně random. Jo, což je samozřejmě špatně. Ale mi jde hlavně prostě o to, že pokud to fakt bude, a pokud o tomhle bude Wonder Woman 3, tak si myslím, že aspoň většina fanoušků bude trošku uspokojena. Jo, není to Batman, není to Superman, já vím, ale aspoň něco. Celkově prostě by mohl Aquaman 2 trošku ten děj jako kdyby, nebo takhle, mohl by tam být potitulková scéna, která by mohla naznačovat něco, co by mohlo být v té Wonder Woman 3. Cokoliv, kdyby se tam objevila Diana, prostě kdokoliv. Bylo by to super. Nebylo by to jenom takový pokračování z ničeho nic a nepůsobilo to jako, kdyby to vůbec nebylo součástí DCEU, jestli mě teďkom chápete. No takže jsem prostě z toho šťastný. I když to možná nejde vidět, jo, ale jsem. Mohli by si tam pohrávat s tolika věcma, s tolika nápadama a myslím, že podvodní boj, nebo takhle. Nevím teď, jak by extra bojovali Amazonky pod vodou, ale pokud by si pohráli s vizuálem, jo, a se CGI, tak si myslím, že by to mohlo být hodně dobrý a hodně pěkný na pohled, což je vždycky plus, pokaždé. Nicméně, dámy a pánové, mě zajímá váš názor, určitě napište do komentu, jestli byste chtěli, aby Wonder Woman 3 byla o tomhle, aby se tam ukázal Aquaman, postavili se proti sobě, byly tam nějaký spory, prostě cokoliv kolem tady tohle, budu se na to těšit, budu si to určitě číst, takže nezapomeňte komentovat. Pokud se vám video líbí, či má tvorba, tak určitě zanechte odběr a já se vidím zase při dalším videjku, tak se tím mějte. Čus.